Řekl jsem si, proč ne, že jo? Lukášku? Ui. To bylo parádní. Tak tohle je náš cíl. Aha. Jo to. Nejedeš? Jak to, Lukášku? Lukášku, podívej. Tyjo, nečekal jsem, že ten kopec bude tak obrovský, ale jako paráda. Páté jsem dojel. Já jsem tak strašně moc rychle. Mám na sebe kupu sněhu. Vůbec nevím, kde jsem, ale jako mám za sebou tohle sto. Paráda. To je parádní, to počasí. Já jsem zakopl válec. Lukášku.